Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Vítejte v kempu v Centru architektury a městského plánování, které jsme na letošní léto přejmenovali na Centrum architektury a městského putování. Budeme po 5 světových metropolích a začínáme právě dnes New Yorkem. Za 14 dní pojedeme do Tokia, potom do Kodaně, do Benátek a nakonec do Paříže. Náš letní program má být takovou malou náplastí na to, že většina z nás buď nemůže nebo nechce cestovat, a proto jsme vám aspoň na téhle naší stěně chtěli dát takový návod, kam se jet podívat, až budete moct. A celý ten program se skládá z přednášek tady od Adama Gebriana a pak také od kurátora Adama Štěcha. Každý čtvrtek máme letní kino venku na zahradě, zase tematické k těm filmům, to znamená, že New York, Woody Allen, příští týden tam máme velkého Gatsbyho, tuším, a všechno to je na našem webu www.praha.camp. Je jedna věc, kterou musím říct, tato akce překročila 100 lidí, takže vás prosím, že pokud máte roušku, tak byste ji měli mít na sobě. Omlouvám se za to, ale je to vládní nařízení. A já už předávám slovo našemu prvnímu turistickému průvodci Adamu Gebrianovi. Adame, je to tvoje. Tak, děkuju a já se pokusím nejdřív o pár nějakých takových technických věcí. První je, díky, že jste se rozhodli zúčastnit tady tohohle experimentu, a opravdu to experiment je, takže selhat může celkem kdykoliv, moc natrénovaný to není, vyzkoušený ani jednou, takže jako uvidíme, jo, v podstatě. A to je jedna věc. Druhá věc je, já absolutně nemám tušení, jak dlouho to bude trvat, jo. Ale jako teda ani náznakem, jo. Jako má to nějakou povinnou část, kterou kdyby na věc přišlo, tak asi dokážu udělat hodně rychle, ale kdokoliv mě trochu zná, tak ví, že to tak asi nebude, protože já mám tendence odbočovat a odbočovat k zdánlivě naprosto nesmyslným tématům a obávám se, že tenhle ten formát mi to fakt umožní, jo. Takže jako budete lehce trpět se mnou, jo. Když se vám to nelíbí, můžete odejít, to platí, platí to vždycky, tamhle nic zavřenýho není, jo. Venku se servírujou burgery, takže klidně si můžete posedět tady na zahradě. Mimochodem relativně nedávno došlo k otevření piacety tamhle před Emauským klášterem, před kostelem s výhledem na řeku. Krásné místo, jestli se ještě nebyli, zajděte se podívat, určitě to za to stojí. Takže jako nedělejte si starosti, kdyby byl nějaký problém, fakt odejděte. Mně se to nedotkne, vám se nedá nic dělat. No. A další věc je, tenhle sál nebyl nikdy úplně navržený na to, abyste se dívali na takovouhle obrazovku. To znamená, že podle mě většina z vás, jestli ne všichni, máte hodně špatný výhled jako v tuhle chvíli. S čímž jako se fakt nic moc nezmění, jo? Ale vždycky jsme si tady jako cenili takový určitý neformálnosti, která spočívá v tom, že kdybyste se náhodou chtěli vydat tamhle nahoru na balkon, tak podle mě můžete, kdybyste chtěli tamhle na ten, tak taky můžete, kdybyste si chtěli zašoupat židlí, sednout si tamhle dopředu, jako kdyby si to jako někdo chtěl fakt užít z hodně velký blízkosti, všechno je k dispozici, jo. Takže jako já když jsem sem přišel a viděl jsem to tady prázdný s těma židličkami, jak to připadalo taky hodně formální. Adame, já ti promiň, přeruším. Kdybyste chtěli na ten balkon, tak je takový vratký a mohli byste se propadnout. Kdybyste chtěli za náma na balkon, tak tady máme hlídací psy a kamery. A dost to tady houpe, ta podlaha. Takže když zůstanete vlastně sedět na svých místech, nám to strašně pomůže. Promiň, že jsem to takhle ošklivě přerušil, už to nebudu přerušit. Pohodě, jinými slovy, můžete. Prostě na tom se nic nemění. Jo. Děkuju za upozornění, vím všechno, ale jako v zásadě to možný je. Jo. Takže vy, když si stoupnete trošku dál od sebe, tam naozaj bude to lepší, ale jako jinak se nic neděje. Tak, ale určitě platí jakýkoliv prostě posunování a cokoliv a mě třeba na těchto věcích baví, že určitě se můžete procházet, jo? To znamená, klidně projděte, zastavte se, zase projděte někam, sedněte si jinam, i když budete třeba někomu jinému zavazet ve výhledu, já říkám, že ten už je tak špatný, že to jako horší nebude, jo? Tak, a ještě pár věcí. My když jsme
před pár lety vlastně jako koncipovali, jak by to tady celý mohlo vypadat, děkuju moc, tak jedna taková mantra zněla, že ta obrazovka nebo to plátno, prostě 25 metrů skoro, je tak široká, že by se teoreticky tady dali ukazovat ulice v měsítku jedna ku jedný. No, to bylo jako, jsme si tehdy tak říkali. Jo. A já jsem si to vždycky chtěl vyzkoušet. Tak je to v podstatě ten důvod, proč to tady takhle dneska děláme. Ale ten důvod je, že já jsem vám tady vybral některé věci, které baví mě, dostal jsem svobodu, tak jsem si to vybral a to projedeme, ale potom můžeme využít i prostě tohle zobrazení a třeba se půjdeme podívat i na nějaké jiné věci, které v tom seznamu nejsou. Já budu některé třeba vybírat sám a kdybyste měli nějaký požadavek, tak to taky můžeme zkusit a můžeme se na to takhle společně dívat. A nevím, jestli stream už jede, kdyby nejel, byl bych rád, pokud náhodou už jede, tak se nedá nic dělat, pokud nejel, tak teď ho můžete pustit. Dvě ještě věci, já jsem si vzal sebou dvě knížky a pošlu vám je, jednu posílám tamhle, budu rád, když se mi vrátí teda, a ta druhá. A jsou to obě knížky v zásadě o New Yorku a obě jsou pro mě hodně důležitý, přestože jsou každá hodně jiná. Ta jedna je japonský průvodce po současné architektuře, nejenom New Yorku, ale celého východního pobřeží. A je starý asi skoro 15 let, ale je skvělý v tom, že i projekty, které tehdy byly připravované, tak už v tom průvodci jsou, jenom pomocí vizualizací vlastně a informací a tak dále, a tak dále. Je to fakt skvěle udělaný a mě to mockrát posloužilo jako průvodce, když jsem opravdu New Yorkem procházel. A ta druhá knížka tu čtu už několik let svýmu teďka pětiletýmu synovi, který pořád nechce číst žádnou jinou. Je to teda fakt už dost otravný. A je to taky z Japonska. A je to 15 takových bludišť, které se odehrávají v New Yorku. Akorát, že se to nemenuje New York City kvůli právům, ale jmenuje se to, tuším, jako New City. Ale je jasný, že to je New York. A vlastně vy proniknete do celé tady různých objektů a technických zázemí a přístavů a toho všeho. A je to teda skvělý, takže jako reklamu nedělám, ale podívejte se a s dětma jako můžete strávit jako chápáním města jako spoustu času, je to zábava. Fajn. Takže jo, přilítáme do New Yorku. Začínáme na JFK letišti. Asi možností, jak přiletět do New Yorku, je několik, ale já jsem vybral záměrně tohle. A nevybral jsem to kvůli nějakému velkému zážitku z příletu nebo něčeho takového, ale kvůli tady téhleté stavbě, na kterou teďka vám kliknu a najednou vlastně jsme se ocitli uvnitř. A to je takzvaný TWA terminal. A to znamená, řekněme, po druhé světové válce opravdu začala velká expanze cestování a především jako leteckého průmyslu a vlastně možnosti cestovat relativně levně. Tyhle ty aerolinky v tom hrály strašně důležitou roli. A někdy v 50. letech padlo takové rozhodnutí, že na JFK, který se tehdy ještě jmenovalo jinak samozřejmě, si jednotlivý aerolinky budou moci postavit své jednotlivé terminály. A TWA tehdy oslovili architekta, a architekta, pro kterého já mám strašnou slabost, a trošku vysvětlím proč. A ten architekt se jmenuje Eero Saarinen. A jako Eero, tak to už máte takovýhle křesní jméno, jsou tam dvě E, tak prostě už jako jste k něčemu předurčený. Ale Eero Saarinen je jako opravdová legenda, protože co mě paměť neklame, tak je to asi jediný architekt všech dob, který měl superslavného architekta tátu a sám se stal ještě slavnějším. Já žádného takovouhle jinou dvojici neznám. Jeho táta byl Eliel Saarinen, jeho táta byl prostě hvězda a narozený ve Finsku, který skončil druhý v soutěži na mrakodrap Chicago Tribune a na základě toho přemístil do Spojených států, kde prožil nesmírně úspěšnou kariéru jako architekt a jako vyučující. Spolu zakládal design na Cranbrooku, kde prostě byl ředitelem a vyučoval. A vyučoval mimochodem taky svého syna a kolegu svého syna, který se jmenoval Charles Eames. A jestli znáte dvojici Charles a Ray Eamesovi jako autory asi nejslavnějších židlí 20. století, pokud jste na nějaký kancelářský židli seděli, tak pravděpodobně jedna z nich byla od nich, tak Charles Eames byl Eerův spolupracovník a spolu vyvíjeli nábytek a dělali různé věci. A Eero Saarinen zemřel strašně brzo, zemřel v 51 letech, což pro architekta je opravdu brzo.
A tohle to je stavba, kterou navrhl ve svých 48 a 40 letech a nedočkal se jejího otevření v roce 1962, takže ji viděl v podstatě jenom v hrubé stavbě. A já jsem se na ní jezdíval se na ní dívat zvenku. Sepnu vám tady do takové prezentace, tak akorát se musím dostat na začátek, to jenom vidíte, jak to máme neodladěný. Jo. A nenapadlo mě, že si to mám dát na začátek. Ale tím se nenechte znervoznit, prostě můžeme poslouchat dál. Takže to je stavba, kolem který já jsem ji znal takhle. Znal jsem ji na historických snímcích, tohle jsou záběry ze stavby. Vlastně vidíte, že to je strašně odvážná stavba jako na tu dobu, jo, kdy jsou taky čtyři listy propojený dohromady, oni nejsou úplně propojený, protože jsou oddělený takovýma světlíkama, to jsou tyhle ty díry, skrz který opravdu jde světlo dovnitř. A jestli znáte třeba film Catch Me If You Can, chyť mě, když to dokážeš, s Leonardem DiCapriem, tak spousta scén je natočených tady v tomhletom terminálu, vždycky, když oni za tím horizontem se objevujou, že jo, na těchto dlouhých příletových chodbách. A on dostal vlastně zadání od TWA, aby udělal něco, co zároveň bude reklama na lítání, zároveň to bude jako asociovaný s tou značkou, zároveň se už budete trošku cítit, jako že už odlítáte do vzduchu, že už prostě jako měníte prostředí, v podstatě do kosmu. Že? A když se podíváte na všechny ty jednotlivé prvky toho interiéru, včetně prostě tabulí a označení a pultů a zábradlí a schodů a sloupů, tak prostě nic tam není udělaný nějakým obyčejným, jednoduchým, standardizovaným způsobem. A všechno je to vlastně jako tenhle ten divoký svět, který slibuje nějaký nový zážitky, že se s tím dostanete prostě jako do světa někam, kam byste to nečekali a tak dále a tak dále. A každý architekt to zná, tenhle ten dům a vlastně jako obdivoval ho a miloval ho. A akorát, že se prostě nikdy nedalo dostat dovnitř. Já tady bohužel nemám záběry, jako který jsem vždycky fotil, když jedete nahoře vlakem vlastně tou smyčkou a když se díváte, tak ho zahlídnete. A TWA zkrachovali tuším někdy v 80. letech. Ten dům byl dlouho prázdný a zavřený. A potom byl prohlášený za národní monument, takže se nemohl zbourat, ale ještě dlouho byl prázdný. A to se změnilo loni. A dneska je to hotel. A vy se v něm můžete ubytovat. A co jsem se díval před chviličkou, tak cena za pokoj na noc v tuhle chvíli je 3600 korun. Takže jako na newyorský poměry jako podle mě slušná cena. A kdybyste náhodou přiletěli, já nevím, příliš pozdě v noci nebo odlítali příliš brzo ráno a nechtěli okamžitě na Manhattan, tak existuje vlastně tato možnost jako pobít v tomhletom prostoru. A já to při své příští návštěvě určitě udělám, nebo se o to minimálně pokusím, protože mě to strašně zajímá. A jak tato věc je transformovaná na hotel. Zkusíme jeden z našich experimentů, to, co mi říkali, abych rozhodně nedělal. Podíváme se, se ukáže, má slabá znalost, ale myslím si, že bychom se tam mohli dostat, co? Jo, máme. Jo. Takže jo, tady jsme viděli tu smyčku, jako vlastně, kdy jezdíte mezi těma jednotlivýma terminálama, takže jako i kdybyste třeba nechtěli tam bydlet a jenom to, co jsem udělal já xkrát v minulosti, že nespěcháte a objedete to aspoň jednou nebo dvakrát dokola, abyste si to mohli vyfotit a podívat se na to zvenku. A mě vlastně teda udělalo jako velkou radost, když jsem zjistil, že opravdu takovýhle zpřístupnění existuje. Tady před přednáškou jsem si fascinovaně prohlížel ten střešní bazén, který je součástí hotelu. Takže i kdyby vás třeba jako nezajímala architektura, tak v podstatě jako ubytovat se tady si jako lehnout k tomu bazénu, dát si něco k pití a dívat se na ty přistávající letadla, jezdící jako po té runway, tak pokud vás třeba zrovna zajímají letadla, tak myslím, že to není úplně špatný. Jo? Takže takhle. A uvidíte, některé ty příběhy se nám trošku budou prolínat. Jméno Eero Saarinen nepadne tady dneska naposled. Ale opravdu tohle je jeho skvělá věc. A jenom tak zkusím, nepřipomíná vám ten dům něco, jako nějakou slavnější stavbu někomu? Jakoukoliv, zkuste jenom. Jako takový ty odvážný konstrukce, jako prostě takový jednotlivý pláty, bílý. Už to slyším. Opera v Sydney, jo? Tak si představte, že jsme na začátku 50. let, v Sydney se vypisuje
obrovská mezinárodní soutěž na operu. Přichází několika člená porota, která hodnotí návrhy. Těch návrhů přichází přes 200, pokud se nepletu. Ta porota předvybírá 7 vítězů. Když budete googlovat, tak dneska je všechny můžete najít vizualizovaný, mimochodem jsou dost příšerný. A s jednodenním zpožděním přijíždí porotce, který jako nepřijel včas a říká, tak co máte? Zbytek poroty mu ukazuje 7 předvybraných, on říká, to je vtip. A říká, kde máte ty ostatní? Oni říkají, tamhle už je to naskládaný u koše. Tak on si sedne k té hromadě těch věcí, prochází je všechny a nachází jeden a říká, tohle. A tak ten člověk, co tohle dělá, se jmenuje Eero Saarinen. A výsledkem toho je film, který budete znát pod názvem 12 rozněvaných mužů, který vznikl ve stejné době a je v zásadě, jako ta divadelní hra vznikla o něco dřív, ale to, že v tom filmu Henry Fonda je architekt, náhoda není a nějakou souvislost to s touhletou věcí má a mimochodem používá veškeré svoje vzdělání architektonické na to, aby kladl otázky a tím, jak klade otázky, přesvědčí všechny ostatní porotce, že to taky neví. On nepřesvědčí, že má pravdu, ale on nepřesvědčí o tom, že on to neví a oni to taky neví a protože to všichni neví, tak ho nemůžou prohlásit za verdikt vinen. Doporučuji. Jiří Voskovec v důležitý roli, jestli neznáte, skvělý film. Jestli znáte, podívejte se na něj klidně znova. A jako je to jeden z mála filmů, který jako opravdu se neomrzí a dá se vidět znova a znova a pokaždé v něm uvidíte nové věci. Tak to je Eero Saarinen a když budete přilítat do New Yorku, tak ho nevynechejte. Jinak my tady máme takhle street view a můžeme se takhle podívat zvenku. Je to symetrický dům. Když se ocitnete uvnitř, tak zjistíte, že jako najednou vám symetricky připadat nebude. A tohle je teda ten záběr dneska z hotelu. Tak. Řekněme, že jsme se přesunuli do centra. Janek Rubeš, kamarád, který tady někde sedí, který možná si taky tady vyzkouší za chvilku ovládání, když bude chtít, tak mi říkal, že nejrychlejší cesta na Manhattan je helikoptérou, ale určitě existují i jiné způsoby. A já jsem při svých několika návštěvách přijel metrem a většinou jsem vystoupil tady, poblíž tohohle toho objektu. Jo, technická věc. Jestli máte motion sickness nebo prostě něco takového a nedělá vám to dobře, tak jenom vám jsem chtěl říct, že já to nemám. Jo? Tím, že já to nemám, tak se do toho těžko vžívám. Jo? Takže ten způsob toho mýho prohlížení jako pro vás může být dost nepříjemný. Jo? Ale dokud jako hromadně nezačnete křičet zpomal, jo, nebo prostě jako, nebo něco takového, tak já se obávám, že jako budu jako používat tady tuhletu metodu, kterou jste už jako si mohli vyzkoušet za tady tu chvilku předtím. Jo. Tak omlouvám se, jo, ale jako je to fakt způsob, kterým já si normálně prohlížím věci. Jo. Nedělám to, že bych jako vás chtěl nějak odradit, ale já si takhle si fakt věci prohlížím. No. Tohle je dům, který já mám strašně rád. A v zásadě to je mrakodrap, že jo, přeprem si. No, ještě si vyzkoušíme tyhle ty lety, co to bude perfektní. V zásadě je to mrakodrap, který se nachází tady někde dole. Jo, si časem vzpomenu, kde, tak se na něj opak podíváme. To je trošičku výš, jo. Tak. To už jsme asi moc vysoko. Já si zaspomínám, jo? Takže dobrý, už se blížíme. Mě překvapilo, že nevidím jeden orientační bod, který jsem vidět chtěl. Je výhoda takového hledání, jo? Máme ho? Tak. A je to mrakodrap bez oken, že jo? Což jako já si osobně myslím, že okna jsou smrt architektury. A že jako dokud nemáte okna a dveře, tak jako se to dělá dobře. Jo? A jako osobně si dlouhodobě fotím a zhromažďuju sérii prostě věcí, které nemají okna a dveře a jsou fakt většinou mnohem lepší, než ty, co to mají. Jo?
Tak jenom prostě pro představu. Jo. Tohle je prostě práce inženýra, je to budova, která patří American Telephone and Telegraph, takže v zásadě je to prostě technická stavba s telefonníma ústřednama, dneska datový centrum, v podstatě dá se říct sklad. A třeba tohle vedle je stavba nejslavnějších světových architektů dvojice Herzog de Meuron, jo, autoři Tate Modern, Allianz Arény, v podstatě samý okno. Jo. Podle mě mnohem horší. Jo. Nechci vás nějak ovlivňovat, jo, ale prostě to je jako neporovnatelný. Takže vlastně mně to přijde jako fantastická věc. Strašně mě baví ty kontakty v té dvojici, kdy si můžete právě porovnávat tyhle ty věci. Jo. Chápu, jo, na bydlení to vhodný není, taky to na bydlení určený není. Jo. A to je taková jedna moje uchylka, vždycky, když já ukazuju nějaké věci, tak častokrát mi někdo říká, fuj, v tom bych bydlet nechtěl. A já vždycky říkám, v pořádku, taky v tom nebydlíte. A to platí o tomhle tom. Takže ano, asi žádná jiná funkce by se do toho moc nehodila, ale pro tuhle to je to dobrý a z toho důvodu si myslím, že to je skvělý. Jo. Takže to je mrakodrap, který si příští návštěvě nevynechejte. A já si jenom sepnu teda do té prezentace, že bychom se na chviličku podívali, jestli tam máme nějaké fotografie i z tohohle. Máme. Jo, tak tady jenom to porovnání, že jo. Lepší, horší. Lepší, horší. Jo, tak. Jo, to už je pak zase něco jiného. Tak. A smysl teda byl, jmenovalo se to Street View, jo, že se budeme dívat jako z uličního profilu a spousta skvělých domů se vždycky ukazuje bez kontextu, jo, nebo jako, že prostě je to zazoomovaný jenom na ten dům a vy nemáte nejmenší tušení, kde je, jak to vypadá kolem a většinou je to takový jako přikrašlovaný a tak. A přesně tomu já jsem se chtěl dneska vyhnout, takže jsem vám chtěl ukazovat jako hodně i to okolí, abyste si na něho mohli dívat a mohli nad ním přemýšlet. A kdybyste v něm náhodou viděli třeba něco, co by vám připadalo zajímavý, nebo mnohem zajímavější než to, co jsem vám vybral, tak je to úplně v pořádku a taky to mělo svůj smysl. Jo? Takže tak. 11. září. Památník tragické události 11. září. A tady bychom si asi měli poměrně rychle přepnout, že jo? Můžeme zkusit nejdřív obrázky, aby jsme se na ně podívali. Tak v zásadě tam stály dva skvělý domy od architekta, nebo ono jich tam stálo víc, ale řekněme ty dvojčata, ty nejslavnější od Minoru Yamasakiho, který já jsem vlastně jako architekt vždycky obdivoval z mnoha různých důvodů. Zaprvé jako kvůli té minimální jednoduchosti, dva kvádry, dva čtvercový půdorysy, dva stejný domy vedle sebe a asi dobře víte, že vlastně jako ta dvojice, dvojička, to zdvojení vytvořilo tak silný obraz, že prostě každej stačil tenhle ten malej záběr a okamžitě jste věděli, kde jste, prostě v jakýmkoliv filmu. A je prostě zajímavý, že dlouhodobě nejvyšší dům v New Yorku byl Empire State Building a zdaleka neměl takovou sílu jako na tom horizontu, jako měli ty dvojčata. Jo. Ty dvojčata byly daleko rozpoznatelnější než cokoliv jiného. A není vůbec žádná náhoda, že tenhle ten princip je vlastně kopírovaný do dneška po celém světě. Kdekoliv se ocitnete v nějaký rozvojový zemi a bude tam finanční centrum, tak tam pravděpodobně bude dvojice stejných staveb, jo, které jsou propojený mostem nebo něco takového. A nahradit vlastně ty dvojčata se ukázalo jako podle mě jako neřešitelný problém. A podle mýho názoru, z hlediska toho, co se tam postavilo za architekturu a za domy, a tak je to jako výrazně horší, než co tam bylo. S jedinou výjimkou, a to je to, na co se momentálně díváme, a to je vlastně památník událostem 11. září, a to jsou, je tam muzeum, je tam samostatná budova, ale jsou tam tyhle ty dvě díry v zemi, vlastně o půdorysných rozměrech těch původních mrakodrapů, včetně šachty uprostřed, která byla normálně pro výtahy, takže si můžete udělat představu vlastně o tom rakodrapu. Tohle je trochu vedle, takže to necháme chvíli stranou. A já to vlastně jako při každý návštěvě obdivuju. A obdivuju to z několika důvodů. A ten jeden je vlastně prostý ekonomický.
kde já si myslím, že závažnost té události nedokážete vyjádřit silněji, než tím, že to necháte prázdný. Jo? Než tím, že řeknete, a teď si to představte v té ekonomické realitě. Jo? Jsme na Manhattanu, na dolním Manhattanu, jsme v místě, kde metr čtvereční stojí, nechci vědět kolik, jo? Ale bavíme se prostě o nejdražších pozemcích, jako pravděpodobně, co vůbec existují. A tady najednou vzniká tohle se 3000 jmény obětí. Mimochodem, kdykoliv se v tom jménu objeví růže, tak to znamená, že ten člověk má ten den narozeniny. A vlastně je to takováhle připomínka. A já mám jednu takovou, dá se říct, lehce úchylku, kdy já pozoruju rychlost pohybu lidí ve veřejném prostoru a kdykoliv se pohybují pomalu, tak to většinou teda znamená, že to je jako vážná věc. Jo. Že na ně něco zapůsobilo. Teď nemyslím to, že jste namačkaný, takže se nemůžete hnout, jo. Ale máte prostor se pohybovat a jdete pomalu. Jo. A já jsem tady neviděl nikoho prostě úplně jako fakt jako nějak běsile, jako prostě běžet, jako utíkat, pohybovat se. Jako opravdu ty lidi vlastně jako jdou relativně pomalu a ta věc na vás prostě strašně zapůsobí. Tou vodou, která otýká pryč. Autor Michael Arad, tehdy mladý architekt, spolu s Petrem Volkrem, s krajinářským a zahradním architektem, který se postaral o tu výsadbu toho množství těch stromů, který tam najdete. Už tam si na chviličku přepneme do tohohle záběru a podíváme se z nadhledu, že jo? O čem se to tady bavíme. Takže to jsou ty dvě stopy. A vlastně vidíme celý ten landscaping okolo, kde je jeden strom, který přežil a ostatní nově vysazený. A vlastně jako celý tohle, a to je muzeum, ale celý tohle to je vlastně území jako té piety, toho memoriálu, vlastně ty vzpomínky toho přemýšlení. A opravdu je to ten negativní vlastně otisk do té země, jako těch dvou stop. Jo. A já jsem něco podobného trochu zažil v souvislosti s Holocaust memoriálem v Berlíně, což je vlastně jako podobný princip, kdy říkáte zase obrovské místo, centra města, dedikujeme tomuhle tomu účelu a myslíme to vážně. A pokud máte jenom trochu citlivosti, tak prostě to nemůžete minout. A v těsné blízkosti vzniklo tohle, což je práce Santiago Calatravy, takzvaný Oculus. A je to jenom jako malej výstupek nad terén a něčeho, což je taková, dá se říct, jako centrální stanice, přestup mezi vlakem, metrem, a linkou do Hobokenu a prostě a tak dále, a tak dále. Takže to jako přitáhlo obrovské množství pozornosti a spousta lidí si myslí, že toto je architektura, a tak já to nebudu rozporovat, ale musím říct, že mám blíž jako k něčemu jinému a vlastně jako tenhle ten způsob přemýšlení je mi jako v něčem mnohem bližší. Mimochodem, týhletý soutěže se zúčastnilo, tuším, 5209, teď nevím z hlavy, týmů, takže se jednalo ve své době o suverénně největší obeslanou soutěž všema z celého světa, 49 států Spojených států a 94 států z celého světa jako účastníků jako týhletý věci. A nakonec vybrali tohle. A důležitou porotkyní byla Maya Lin, což je autorka památníku vietnamským veteránům, obětem vietnamské války ve Washingtonu, ve který ona zvítězila, když jí bylo 21 let, jako studentka bakalářského programu na Yaleu. A takže si myslím, že a mimochodem, když si to pak prohlídnete a zjistíte, jak ten její památník vypadal, tak zjistíte, že některé minimalistické principy mají asi docela společný. Takže New York je intenzivní, častokrát uspěchaný, častokrát prostě má hodně daleko k přírodě, to má dlouhý vývoj a dlouhou historii, na kterou tady nemáme čas, ale najednou se tady můžete ocitnout na takovémhle místě a zažijete něco hodně jiného. Tak. Tak, přesuneme se zdánlivě někam úplně jinam, ale jako mimochodem vzdálenostně ne moc daleko. A to je sem. A stojíme před obchodem. Před obchodem této značky Prada. A autorem toho obchodu je
pravděpodobně nejrespektovanější současný žijící architekt Rem Koolhaas, Holanďan. A jako už jenom to je zajímavý. A já jsem kdysi v Londýně viděl takový 24-hodinový maraton, což byla série rozhovorů, který dělal Rem Koolhaas a Hans-Ulrich Obrist. A oni si tehdy zvali různý lidi z různých profesí a vlastně vykládali si s nima a ptali se jich na spoustu věcí. A jedna z těch lidí, která tam přišla, byla Miuccia Prada. A vidět rozhovor mezi ní a Koolhaasem bylo fascinující, protože on jí pokládal otázky vlastně jako ze svého pohledu, z pohledu profese architekta, a ona mu tak jako rychle odsekávala jako ze svého pohledu. A byla to strašně zajímavá konfrontace, protože kdykoliv tam byl prostě jiný architekt nebo umělec, tak to vypadalo tak jako docela jako, že mají nějaký podobný témata, sdílejí podobné věci, a tady najednou to vypadalo hodně jinak. Jo. A on říkal, no já se snažím dělat věci, aby vydrželi. Ona říkala, no to my to měníme hodně rychle. Jo. A on říkal, já teda jsem v plném zápsahu jako celý den, já prostě za den udělám klidně prostě 10 důležitých rozhodnutí. Ona říkala, já tak 500 až 600. Jako, jo. A on říkal, jak to myslíš? A ona říkala, to je jednoduchý, to oni takhle, já říkám, no tohle nebo tohle, já říkám, tohle, dál. Jo, jak kdyby prostě. A říkala, takhle jako vypadá ten můj život. Jo. A on z toho byl jako fakt úplně fascinovaný. Jo, a ona říkala, já prostě, když se rozhodnu, tak příští rok to udělám takhle, ono se to po mně chce, že jo. Další rok to udělám úplně jinak, další rok zase úplně jinak. On říkal, to já nemůžu, jo. To jako, kdybych tohle já dělal, tak myslím, že jsem se zbláznil, jo. On říkal, když já si chci vybudovat nějakou svobodu, tak musím přestoupit do jiný profese. Takže já můžu být zároveň učitel a tam se můžu chovat nějak, jo. Můžu být architekt a tam se můžu chovat i nějak. Můžu psát články do novin a tam se můžu chovat nějak, ale v té profesi musím být konzistentní. A ona začala smát a říkala, no tak to tě nezávidím. A prostě, ale výsledkem jejich spolupráce není jenom tenhle ten obchod, ale asi 40 různých malých věcí a zlepšení, jako já nevím, technologie, kdy se díváte do zrcadla a v zrcadle vidíte svoje záda. Dneska vám to připadá normální, před 20 lety, když to spolu vymýšleli, tak to úplně normální nebylo. A tak dál, a tak dál. Ale já tenhle obchod mám hodně rád a vlastně vám doporučuji, až na Manhattanu budete, abyste dovnitř vešli, protože Prada je jedna z těch značek, kde opravdu se na vás nikdo ani křivě nepodívá a vy můžete tím obchodem procházet, bůh jak dlouho budete chtít, a rozhodně si tam nemusíte nic kupovat a můžete se dívat. Je to obchod na celou délku toho bloku. Mimochodem před ním tam byla pobočka Guggenheimu pro Soho, takže to není až tak úplně jako obyčejný prostor. A lehce si můžeme přepnout tady teda do té prezentace. Já vám ukážu jenom tady pár... K tomu se když tak vrátíme. Jenom pár záběrů, o čem je řeč. Takže to je ten obchod. Základní strukturu Manhattanu, jednotlivý avenue a streets, doufám, aspoň přibližně znáte, ale díváme se tady na šívku vlastně bloku. A najednou můžete přijít teda ze dvou stran, ale když se ocitnete uvnitř, tak se ocitnete v relativně vysokém dvoupodlažním prostoru, který je ale zařízený tak, že ta dvoupodlažnost splývá, takže vy po takovémhle strašně širokém schodišti plynule se stoupíte do toho podlaží minus jedna, to vidíte na tom záběru tamhle vlevo. Zase můžete vystoupat nahoru už po užším schodišti, dole jsou různý šatny, převlíkárny, různý sklady a tak dál. Nad váma vidíte takový jednotlivý tahokovový krabice, který jsou v kolejnicích a pohybují se. Takže jako, a někdy se pohybují rychle, někdy pomalu a vlastně jako takhle posílají ten displej toho zboží. Zároveň je tam velký válcový hydraulický skleněný výtah, který můžete si to patroníž, když chcete. Zároveň je tam asi 60 nebo 70 metrů dlouhá tapeta, což je v podstatě jediná věc, která se pravidelně obměňuje v tom obchodě. A je tam odhalená ocelová konstrukce. A byl tam takový pokus, který pravděpodobně selhal, nebo jako aspoň já si myslím, že selhal, ale byla tam nějaká snaha jako propojování mezi kulturou a nakupováním. Takže když se na tu vlnu podíváte v tom řezu, tak vidíte, že v jedné té části se může takhle vyklopit, to vidíte na tom obrázku tady, a bylo to jako zázemí pro muzikanty, pro divadlo, pro vystupování, a zároveň to schodiště slouží jako amfiteátr, kde si můžete sednout a na nějakou takovouhle show se vlastně podívat.
A je to něco, co opravdu zkoušelo kopírovat celá řada různých lidí po celém světě, i tady v Praze, jako vlastně takovýhle propojení mezi vlastně opravdu zábavou, nakupováním a dalším pobytem. A myslím si, že se to fakt moc nepodařilo. Ale a to taky každý architekt ví, kdykoliv je nějaká ušlechtilá ambice, která selže, no tak to je vlastně tragédie a tragédie je vždycky zajímavější než komedie. Jo. Takže to jsou ty možná důležitý jako milníky vývoje architektury. Tady ty jednotlivé krabice se spolu můžou poskládat do jednoho bodu, v podstatě vám složí takový čtverec, nevím, jestli to tam někde uvidíme, nevidíme, a když se složí pohromadě, tak najednou ten prostor je vlastně otevřený a dá se používat na celou řadu jiných věcí a tak dále a tak dále. Ale opravdu, když dovnitř vstoupíte, tak si myslím, že i dneska, když tam nezažijete žádnou kulturní událost, tak na moment budete mít pocit, že jste v nějakém zvláštním světě. Já jsem tam byl poprvé před nějakýma 15 letma a opravdu jsem si připadal, jakože tohle nějaká futuristická vize jako nakupování a společného setkávání. A je zajímavý, že opravdu za těch 15 let to v mnoha ohledech buď zastaralo, nebo se stalo normálním, nebo standardním, nebo něco takového, ale myslím si, že je to docela důležitý milník, který stojí za to vidět. Street View ještě zpátky, jsme na Broadway, tady jsme u Singerovy budovy mimochodem, svýho času nejvyšší budovy světa, která prostě už dneska ale neexistuje, nebo respektive neexistuje ta její věž, kvůli který byla nejvyšší. A ještě jsem tady hledal jeden objekt, to je tenhle ten, to je ten s těma bílejma sloupama. Držte chvilku. To je tenhle ten, což je takový zdánlivě obyčejný dům, který dneska už má jiný obsah, než pro který byl navržený. Původně to bylo knihkupectví a je to práce Alda Rossiho, a vynikajícího italského architekta, kterého já jsem miloval od dětství a obdivoval. Tohle je fragment té Singerovy budovy, zachovaný dneska, mimochodem nádherný dům. A jestli jako neznáte třeba tu Rossiho práci jako detailněji, tak to vám doporučuji si prozkoumat, protože myslím, že to jako s postupujícím časem je vlastně zajímavější a zajímavější. Jo. Takže najednou na pár metrech jako můžete vidět hodně zajímavé věci. Tak, přesuneme se do Hudson Yards. A Hudson Yards je lokalita, která, já přemýšlím, jestli bychom zase asi se měli zkusit podívat spíš takhle. Hudson Yards je tahle ta lokalita a je to jedna z takových lokalit, která se opravdu poměrně dramaticky rozvíjí v posledních letech. A eskalovalo to tím, že tady dole uvidíte fragmenty High Line. A High Line, že je prostě bývalá vlečka, která se proměnila v pěší zónu, která původně byla zamýšlená jako místo komunitního setkávání přátel, který žijí v její blízkosti, aby se stala místem, který navštěvuje ročně 10 milionů lidí. Načež to zakladatelé prohlásili za neúspěch a říkali, že když znova se pokusí o něco podobného, tak o tom rozhodně nikomu neřeknou. A tady opravdu se odehrává jako dramatický rozvoj. Celý řady domů poměrně nevalný architektonický kvality, ale podle mě jako skvělýho biznesu. A já jsem vám vlastně chtěl ukázat, že ta nejdůležitější stavba, kvůli který jsme si tohleto místo vybrali a kvůli který jsem, o který jsem chtěl několik minut mluvit, je tahleta. Jo. To je ona. Takzvaný The Vessel. Což je práce Thomase Hedervika, vynikajícího britského umělce, designéra a architekta, který mimochodem připravuje i jeden projekt pro Prahu. A ten tady zrealizoval takovouhle věc nákladem asi 200 milionů dolarů. A je to stavba, která, když byla dokončená, tak schytala docela dost kritiky. Kdybyste si chtěli přečíst takovou fundovanou kritiku, tak můžete od kritika Guardianu, od Oliho Wainwrighta a přečtete si jako poměrně zdrcující kritiku na to, jak jako ve zkratce je všechno špatně.
Ale jako je jasný, že ten jeho pohled se týká celý té lokality a já se s ním v zásadě stotožňuji. Jo? On se týká jako vážných věcí z hlediska prostě gentrifikace a rozvoje území a tak dále a tak dále. Ale mně to nedá se na to na chvíli podívat jako na objekt, jako na architektonický objekt. A mimochodem okamžitě po dokončení přezdívaný kebab. Já jako schválně a budu to bránit proti komukoliv, kdo se mnou bude nesouhlasit. Já myslím, že ta věc je skvělá. Jo? A nevím, jak bych vás přesvědčil o tom, že to tak je. Jo? Tak zkusím pár takovýma svýma záběrama. Co to jako je? Jo? Je to vyhlídková platforma a když jste se podívali na ty záběry zhora, na to bezprostřední okolí, tak si myslím, že vám muselo dojít, že jako rozhodně tam z toho jako moc neuvidíte do velké vzdálenosti. A tohle jako podle mě, pro mě snad jako jediná vyhlídková platforma, jejímž smyslem je dívat se sám na sebe. Jo. A takže jako ty nejzajímavější pohledy jsou určitě dovnitř a ne ven. Jo. A jako ven jsou taky jako docela zajímavý, ale dovnitř jsou určitě zajímavější. A já, když jsem tam přišel, tak jsem nebyl připravený na několik věcí. Zaprvé jsem nebyl připravený na to, jak je to neuvěřitelně lesklý, jak je to opravdu jako nachystaný na to, aby to zrcadlilo celý jako vlastně to okolí. To vidíte tady trošku na tomhletom záběru. Za jako skoro geniální považuji to, že když se ocitnete v tom bezprostředním okolí, tak v podstatě dovnitř nevidíte, že ta věc jako má takovou vlastnost svý geometrie, že čím blíž se ocitáte, tím méně toho vidíte. Najednou jako v podstatě je uzavřená jak šiška a vlastně jako říkáte si, co tam sakra jako vevnitř může být. Jo. A naopak, když se ocitnete uvnitř, což bude třeba tenhle ten záběr, tak vlastně zjistíte, že svým způsobem vidíte vše. Jo. Že najednou ona zmizí, je porózní a když se chcete dívat ven, tak vám vlastně nepřekáží. Tohle je můj táta a ten záběr je tam z takových lehce sentimentálních důvodů, protože jsme se tam loni byli podívat spolu a můj táta věnoval v podstatě celý svoje mládí tím, že mě vozil po různých stavbách a všechny mi ukazoval a vyprávěl a mě to kolikrát nezajímalo a jako dneska mě to trochu mrzí a to, co mi v paměti utkvělo, za to jsem rád a vlastně celoživotně jsem mu za to strašně vděčný. A jediný, co dělám, je, že se stejným způsobem chovám ke svýmu synovi. Jo, že vlastně, a zatím to nějak společně zvládáme. Tak, takže tady jsem si to vyfotil, že jsem si říkal, tati, tohle bude asi první místo, kde jsme spolu a ukazuju ti něco já, co si jako neznal. Jo, jako v podstatě. A takže jsem to dal prostě na seznam a teď si to tady spolu prohlížíme a ty bys o tom nevěděl a já jsem tehdy zavolal svýmu kamarádovi Ondrovi Tichýmu, který tady vystupoval v seznamu expati v kempu a můžete si na jeho přednášku podívat a bude tam mluvit i o týhletý věci. A Ondra nám tehdy domluvil lístky a my jsme si to prohlídli, je to zdarma dneska přístupný, akorát se musíte objednat předem a tak dále, ale tehdy to bylo úplně nový a bylo to docela složitý a mohli jsme si to spolu prohlídnout. A mně se zdálo, že v té kritice, která, jak jsem říkal, v mnoha ohledech je oprávněná, tak mě trošku chybělo vlastně architektonicko-inženýrský hledisko, který, když na to uplatníte a pořádně se na to podíváte, tak zjistíte, že to je zatraceně odvážná konstrukce, jako která fakt není jednoduchá na udělání. A jako taky, já nevím, tak jak známe všichni Guggenheimovo muzeum, tak najednou se tady vlastně objevila takováhle struktura, která, opakuji, vlastně nemá žádnou funkci, její jediná funkce je přitáhnout pozornost na celou tu lokalitu a to se jí naprosto dokonale podařilo. Znamená, díky této malé stavbičce, ano, stála 200 milionů dolarů, každý člověk v New Yorku ví, kde je Hudson Yards a vlastně kdykoliv se baví o pronájmu tady nějaký kanceláře v tomhletom prostě bezpohlavním domě, tak ví, kde to je a je ochoten za to zaplatit možná víc, než jako cokoliv jiného. Tohle je skvělá práce Dealers Coffee, takzvaný Shed, ale na to teďka nemáme čas. Kdyby vás náhodou bavily vlaky, tak tady můžete vidět depo vlastně a dívat se zhora vlastně odsud jenom na vlaky a to je docela hezký zážitek. Přesuneme se na Times Square na chvíli. Aha, možná. Takže nejdřív se podíváme na fotky.
A Times Square, proč by vlastně jako tohle místo mělo být zajímavý a proč by mělo být zajímavý pro nás? A já si myslím, že těch důvodů je opravdu dost. Tak začněme. A je to v podstatě jedna z takových nejslavnějších, nejdůležitějších světových křižovatek s obrovským množstvím svítící reklamy. Mimochodem, americký teoretik Jeff Kipnis kdysi jako rozvíjel takovou teorii a říkal, že přes den mají lidi tendenci chodit samostatně a jakmile se setmí, tak se začnou združovat do nějakých jako menších skupinek, protože mají trošku obavy a strach. A Times Square je skoro jediný místo, kde to neplatí, protože i v noci je tam toho světla tolik, že ty lidi vlastně chodí individuálně i v noci a nedělá jim to žádný problém. A pro mě je Times Square důležitý z několika důvodů a já začnu s jedním takovým, který možná není tak důležitý, ale měl by zaznít. To je tenhle ten dům. Tenhle ten dům stojí přímo na Times Square. Je to národní kulturní památka. A protože to je národní kulturní památka, tak nad parterem není žádná reklama. Žádná. A jsme na Times Square, kde to normálně vypadá takhle. A vždycky, když jsme se bavili o vizuálním smogu v Praze a jeho možným omezování, tak vždycky někdo říkal, jo, byli jste někdy na Times Square, to je jako prostě, jo, tam se zachází s reklamou, to byste viděli, co reklama může dělat. Tak takhle se zachází s reklamou na Times Square, když je pod tím důležitý barák. Jo? A jako myslím si, že by bylo docela dobrý, aby jsme si to uvědomili, když zase budeme věšet jako některé reklamní plachty na některé baráky u nás v Praze. Baráky nejsou ramínka na reklamu. Jako jo, prostě jejich účel a smysl je jiný. A to, že je to vidět tady, na tomhletom domě, si myslím, že je skvělý. Jo? Že to je vidět i na takovémhle místě. A tohle je můj záběr z roku 2006-2007, kdy to byla opravdu jedna velká rušná křižovatka pro auta a jako chodec jste tam měli věnováno jako velmi málo prostoru. Ale mimochodem, mě to tam připadalo skvělý. A vlastně jsem se tam cítil dobře. A prostě protože já jsem měl New York vždycky asociovaný prostě s nějakou velkou intenzitou a s hlukem a s troubením a s taxíkama a s pohybem. A vlastně strašně mi to vyhovovalo. A chápu, že to není asi úplně na běžný život třeba pro někoho, ale jako mě to připadalo skvělý, jako ta návštěva. Janek Rubeš, který už jsem zmiňoval, tam kdysi natáčel takovou sérii interview krátkou a ptal se lidí náhodně stojících, jestli jsou z New Yorku. A odpověď vždycky byla ne. Protože co by tam lidi z New Yorku dělali, že? A to jako to stojí za to si taky uvědomit tyhle ty jako podobnosti vlastně třeba s některýma situacema u nás. Tohleto jste možná viděli na tom záběru předtím, to je tohleto a to je náborový centrum americké armády. Jo? Takže když se chcete přihlásit, tak můžete tady v takovémhle skvělém objektu s touhletou nádhernou, jako opravdu, to myslím vážně, jako prostě symbolem, značkou, kterou si nespletete, uvidíte, poznáte z dálky a tak dále. A tím umístěním v této lokalitě se myslím, jako ukazuje, že to je vážná věc, která se opravdu bere vážně a prostě která není nikde schovaná, nevím kde, ale prostě je tady takhle uprostřed. Ale proč je Times Square jako opravdu legendární místo dneska pro všechny architekty z celého světa, a nejenom architekty, je, že pod Michaelem Bloombergem a pod vedením radní pro dopravu Janet Sadik-Khan došlo k takovým jako klíčovým úpravám celý tady veřejných prostorů na Manhattanu a jedna z prvních, kde začali, bylo Times Square. A říkali, tady se pohybuje velké množství lidí, pěšky, pojďme jim dedikovat taky pořádný kus prostoru. A to udělali, takže když se pak můžeme podívat na tyhle ty záběry, případně na Street View, tak najednou zjistíte, že ta plocha pro ty pěší se zvětšila úplně neskutečným způsobem na téhleté jedné z nejrušnějších křižovatek světa a že to je možný. A já považuji za důležitou několik věcí. A to je prostě americký způsob přemýšlení, který je mi strašně blízký. Když o tom uvažovali a přemýšleli a začali to dělat, tak mimochodem první kroky byly, že barvou zelenou namalovali některé věci na zemi a řekli, sem se nesmí a byl to takový experiment a jestli to bude fungovat a potom až dodatečně se to předláždí a upraví. Tak jeden z těch kroků, co udělali, bylo, že čelili obrovský kritice ze strany taxikářů, kteří říkali, to nemůžete udělat, protože prostě plynulost
taxi dopravy tím bude zásadně narušena a prostě náš biznis zkrachuje a my budeme jezdit pomalej a prostě takhle to dál nejde. A tak Janet Sadikán řekla, dobře, tak do každého taxíku namontujeme GPSku a budeme měřit, co se stalo. Změřili, zjistili, že se nic nestalo, tak to tak nechali. Jo. Jako tenhle ten jako ultimate proofing, jako jo, prostě, který v Americe běžně používají na celou řadu věcí, je mi hrozně blízký. Druhý byl, obchody zkrachujeme, jako jo, daleko menší množství zákazníků, OK, tak se podíváme na vaše faktury předtím a potom. Zaznamenali jsme nárůst obratu. Vypadá to, že to tak není. Jo. A jako úplně jednoduchý. Jo. A tohle to je reklama na muzikálový divadla, možnost zakoupit si lístky, zároveň sedět v tomhletom hledišti a dívat se na to okolí. A pro mě jeden z takových důkazů, že může na jednom místě existovat nesmírně silná koncentrace jak automobilový, tak pěší dopravy, a může to fungovat pohromadě. Nedělám z toho nějaký precedens, že to tak může fungovat všude, ale prostě je to možný. A mimochodem, když to území chtěli upravit, tak na to prvně najali Jana Géla a jeho kancelář v Skodeně, aby vlastně udělali analýzu toho území. Ta analýza byla strašně zajímavá. Tam se zjistila celá řada věcí, jako například, že jsou tam tři různý typy osvětlení a přitom fungují jenom ty poslední. A že ty další, jakože ty předchozí nikdo neodstranil, pořád tam stojí, akorát nesvítějí. A prostě a tak dál, že prostě i v tomhletom místě, který je takhle navštěvovaný, se dějou takovýhle věci. A následně designéři týhletý lokality byli vybráni architekti z Norska, z Noheta, kancelář. U jejího vzniku byl Martin Roubík, český architekt, který tam působil a vlastně společně s nima zvítězil soutěži na Alexandrijskou knihovnu do Egypta, že jo, prostě v roce 1989. Tak tahle ta kancelář, která mimochodem navrhla i norský bankovky, tak je autorem opravdu této věci. Tak, co mám udělat se Street View, abych se vymotal ze tmy? Nevíme zatím, jo? Zoomování nepomáhá. Zkusíme takhle. Zkusíme tady. Tady nám to funguje. Takže tady jsme se dostali akorát někam pod terén, jo? A nebo nad terén. Tak já si s tím chvilku budu hrát, a když na to nepřijdu, tak se nedá nic dělat, jo? Takže z Times Square neuvidíte Street View, zase tak o moc jste nepřišli. Naked Cowboy tam pravděpodobně stejně není, i když možná, jo. Ale to, co jako vlastně doporučuji při vaší návštěvě, na co se tam podívat, je dokonalý předláždění z velkoformátových desek, kamenů, pečlivě udělaný, vyhlazený, dokonalý bezbariérový úpravy, kdykoliv přechází opravdu ta pěší zóna v silnici, tak je to udělané pomocí nejtvrdšího materiálu, buď pomocí nějakého železného plátu nebo nějakého specifického tvrdého kamene, který je upravený a vyfrézovaný tak, aby jako dokázal jako plynule navázat. Jsou tam velký kamenný lavice, které vám umožňují si sednout, mají různé výšky, tady trochu vidíte tu lavici, to je ona, je taková dlouhá, a prostě na některé části je nižší a na některé je vyšší, takže prostě odpovídá různým typům lidí. Zároveň jsou tam rozmístěny takové ty židle, které znáte u nás už dneska v Praze jako pražské židle, které se tady objevily jako na jednom z prvních míst, poprvé myslím v Paříži a potom následně tady. A vlastně jako opravdu je tady nějaká snaha o tohleto spojení mezi různýma způsobama užívání tohoto prostoru a přes tu intenzitu a přes to množství, já si myslím, že to není úplně nepříjemné místo. A když ho nenavštívíte, nic se nestane, když ho navštívíte, zkuste si tyhle ty věci prohlížet. Tak. Tohle je asi můj druhý nejoblíbenější dům v New Yorku. Přemýšlel jsem, jestli první a první ne, protože první je osmička, ne, první je devítka. Takže druhý. A skoro jako se slzou oku jsem zjistil včera, že se dovnitř hned tak nedostanete. Kdybyste se náhodou dovnitř chtěli podívat,
tak opravdu máte smůlu, protože tohle je původně Whitney Museum. A muzeum, který vzniklo na základě kolekce sochařky, která už od 20. let přemýšlela o jeho umístění a vzniklo v roce 1966-67 podle návrhu legendárního architekta původem z Maďarska Marcela Breuera, který působil na Bauhausu a vy budete znát jeho trubkový židle, který nemají vzadu ty nohy, takže jsou na takový konzole. A on potom emigroval do Spojených států a tam prožil velmi úspěšnou kariéru. A tenhle dům, jako opravdu pod názvem Whitney Museum, já obdivuju dlouhý, dlouhý roky. A on už se dneska nemenuje Whitney Museum, protože to se přestěhovalo poblíž Highline a v roce 2015 tam otevřelo svoji větší pobočku, kterou navrhl Renzo Piano. Oni už se do tohohle baráku prostě nemohli vejít. A pronajali to Metropolitnímu muzeu, který je o kousíček vedle, který je tady prostě, tady ho vidíte, jeho špičku v Central Parku, což je fantastický muzeum s fantastickou rekonstrukcí. A když si do něho koupíte lístek, tak jste mohli vstoupit i sem. A tady pod názvem Matt Breuer vlastně asi 5 let probíhaly výstavy a instalace spadající pod Metropolitní muzeum. A to skončilo. To skončilo. Poslední výstava Gerharda Richtera trvala jenom 8 nebo 9 dní. A přišel koronavirus a já jsem si přečetl včera poprvé, je to zpráva stará asi měsíc definitivně, že oni už se tam nevrátí, protože to bylo dlouhodobě ztrátový a teď mají obavy z nižší návštěvnosti a nemůžou si to dovolit, přestože se jedná o jednu z nejbohatších institucí a že to předávají jiný instituci, Frick Foundation, a ty si to budou následně rekonstruovat a upravovat podle svého, což podle mě znamená, že několik let se dovnitř nikdo nedostane. Takže až těch několik let uplyne, tak dovnitř vyražte. A já zkusím pár takových postřehů k tomuhle tomu domu. Já už jsem zmiňoval Jeffa Kipnise, což je člověk, který na mě měl naprosto zásadní vliv. A já jsem se ocitnul jednou na jeho masterclass na Berlache institutu v Holandsku v roce 2005. A on nám tam takhle promítal fotografii tohohle domu a říkal, tak co to je? A nikdo to nevěděl z těch studentů. On říkal, fajn, tak vy to nevíte, tak dobře. Tak co je na tom divného? Někdo? Zkusíte? Co je divného na takovémhle domě? Docela málo oken, ne? Že? Vy už jako jste si zvykli na to, že bez oken je to nejlepší, že jo? Já to chápu, ale málo oken, jo? A on říkal, no jo, no. Jak to vypadá? To vypadá jak nějaký jako, můžete říct vězení, můžete říct pevnost, můžete říct hrad, můžete říct jako, já nevím, depozit, jako vlastně trezor, jako něco jako naprosto nepřátelskýho, co nekomunikuje se svým okolím, je naprosto uzavřený, pevný. Jak si myslíte, že se do toho vstupuje? Tak do toho se vstupuje samozřejmě po mostě. Přepneme záběry. Do toho se vstupuje po takovémhle mostě. Skoro by se dalo říct jako padací lávce. A on tehdy říkal, co myslíte, že je tady dole? A někdo tak viděl tady ten stolek a říkal, kavárna. A on říkal, ne, tam není kavárna, tam je prostě vodní příkop, jako to nechápete. A vlastně to je jako způsob nazírání na domy, který mě fascinoval a vlastně se mi strašně líbil. Jo? On říkal, tak jako o co tady jde, ne? Tady prostě je trezor, který obsahuje něco strašně cenného. A je hrozně těžký se dostat dovnitř. On ten New York taky na konci 60. let nebylo žádný super bezpečný město. A vlastně tady máte všemožně architektonicky naznačený, že když jako teda překonáte tu bránu a tu bariéru a přejdete do toho jiného světa, tak tam opravdu zažíváte jiný zážitky. A taky, že jo. Jakmile vstoupíte do toho lobby, tak tam najednou je takovýhle strop. A
A když se potom ocitnete uvnitř, tak opravdu těch otvorů je jenom minimum. A jste v podstatě v takový jako uzavřený jako škatuli, která nemá žádný sloupy, protože má tyhle ty fantastický nosné stropy. Tohle jsou záběry z Loňska, z nádherné výstavy původně argentinského umělce Lucia Fontány. Jestli neznáte Lucia Fontánu, tak si o něm něco zjistěte, protože to byl absolutní genius. Lucio Fontana je člověk, který řezal díry do pláten takovým způsobem, že z nich vytvářel obrazy. Takže když to přeložím pro architekty, tím, že uberete trochu materiálu, něco vytvoříte. Jo? Takže vlastně vzali jste něco, co bylo běžně k dispozici, kus jste toho sebrali a tím, že jste toho kus sebrali, jste vytvořili něco, co prostě patří do dějin umění. Jo? A když jste si to mohli prohlídnout tam, tak můžete sejít dolů a ocitnete se v nesmírně příjemný opravdu kavárně, restauraci a můžete vyjít i ven do toho venkovního prostoru, který jste viděli na tom záběru tady a sedíte pod úrovní ulicí, nad váma je ten vykonzolovaný dům, který skoro na vás jak kdyby padá. Celý je to doladěný do posledního detailu z perfektních materiálů, nádherný kameny na zemi, když se podíváte na ty zábradlí, jako vlastně tohle je únikový schodiště, jo? Tohle je schodiště, kterým normálně nikdo nechodí, protože je tam výtah a vy se pohybujete tím výtahem a tím schodištěm jdou jenom lidi, kteří zajímají architektura a chtějí vidět i jiné věci. A pak třeba, když se podíváte na ten záběr vpravo, tak zjistíte, že některé výstavy dokážou expandovat vlastně i na to schodiště, na některé nečekané místa a tak dál. Ale tohle je dům, který by se dal asi dneska sadit pod nějaký populární název brutalismus, a tak, jak se běžně jako tenhle název u nás používá. Akorát, že si myslím, že když ho uvidíte na vlastní oči, tak si nejsem jistý, že tenhle název použijete, protože ten dům, přestože je takovej jako opravdu těžký, tak je jako tak jemný, jak je doladěný do toho detailu ta práce s tím kovem a s opravdu s napojením materiálu a umístěním a sezením a světlem a vším, jo, že jako on přes tuhle tu svoji jako hmotnou prostě zezření z dálky je nesmírně jemný jako a přitažlivý a krásný dům. A kdyby v něm nebylo nic, tak prostě stojí za návštěvu, ale mimochodem v něm bývaly prostě opravdu fantastické výstavy. Nevím teda, jaká bude ta jeho další budoucnost, co za výstavy v něm bude, ale ten dům je fenomenální. A když byste si googlovali, tak si můžete zadat a Whitney Museum, nebo můžete i Matt Breuer, ale asi Whitney Museum, a k tomu přidejte OMA Rem Koolhaas, autor té Prady, co jsme viděli, že před chvílí, a uvidíte mimořádně radikální návrh Rema Koolhaase pro dostavbu tohoto muzea z roku 2001, ke kterému nikdy nedošlo kvůli 11. září a následným událostem. A myslím, že to Rem Koolhaas oplakal, protože to považoval za jejich jako jeden z nejradikálnějších a nejlepších návrhů, jako vlastně, který se nepodařilo realizovat a už se to nikdy nepodaří. Tak, přešli jsme k jinému domu a to je tenhle ten dům. A asi se prvně podíváme na Street View. A to je fantastický dům. A zkusme, kde začít. A je to dům od architekta, který se jmenoval Ludwig Mies van der Rohe, kterýho budete znát jako autora Willy Tugendhat. A Ludwig Mies van der Rohe, podobně jako Marcel Breuer, utekl před nacismem z Německa do Ameriky a v podstatě zakotvil v Chicagu, kde dlouhodobě působil a učil a navrhl celou řadu věcí. Ale v New Yorku má tenhle ten dům, tenhle ten mrakodrap. A ten je pozoruhodný a důležitý z mnoha různých důvodů. My jsme na Park Avenue. Tamhle vzadu vidíte bývalý Penem, neboli dneska MetLife, což je realizace jiného skvělého německého architekta, který utekl před nacismem, a to Waltra Gropia. A tenhle ten dům představoval svým způsobem revoluci mezi mrakodrapy, mezi americkými mrakodrapy, ale jako ne úplně jako úplnou revoluci, že by byl první, protože ten, který se o to postaral jako první, to je tenhle ten.
jsou takhle dva naproti sobě a oba dva mají dneska stejného majitele, německého developera A.B. Rosena. A tenhle se jmenuje Leverhouse a je to dům, který navrhli Skidmore, Owings & Merrill a konkrétně architekt Gordon Bunchaft, což byl absolutní genius. A tohle, tenhle dům je teda, tuším, navržený 1952-53, tenhle ten je 58, a to znamená, jako vznikaly přibližně ve stejnou dobu a mají relativně podobný princip. Pojďme se podívat, možná opustíme Street View a podíváme se z nadhledu. Tak, o jakém domě to mluvíme? Takovýhle domeček malinký. A já vám chci ukázat především ten Leverhouse. To je on, tamhle. Takže podle mě dva nejdůležitější newyorský mrakodrapy 20. století. Jo? Tenhle má 94 metrů, tenhle má 158 metrů. Dneska jsou to úplný drobky, že jo? Já jsem vám to chtěl ukázat. Když jsem se ocitnul před 15 lety na Rockefeller centru a rozhlížel jsem se po celém New Yorku a zjistil jsem, že dokážu rozpoznat dva nebo tři mrakodrapy a to je všechno, co jsem se naučil za 10 let studia architektury, tak to na mě mělo docela silný vliv, teda musím říct tehdy a začal jsem přemýšlet, jako, co je ten zbytek. Jo? Ale tím vás nebudu obtěžovat. to je na jiný povídání. Ale co vám, proč vám to chci ukázat z těchto těch záběrů? Ty domy, oba dva, jak Seagram, tak Leverhouse, jsou něčím strašně důležitý. A čím jsou důležitý je jakým způsobem využívají svoji parcelu. A ta věc se má tak, že v New Yorku platí poměrně přísný zákony na to, jakým způsobem můžete stavět objemy. A když to strašně zjednoduším, tak řeknu, že ta standardní obálka je kaskádovitá. Jo? To znamená, vypadá jako takovýhle nějaký zikurat, který vám ustupuje směrem od ulice dozadu, tak, aby ty ulice nebyly úplně tmavý, aby to nebyly takový kaňony, kam nejde žádný světlo. Takže je tam vlastně nějaká ochrana toho veřejného zájmu. A vlastně ty domy to tak dlouhodobě dělaly. A když se podíváte na historický mrakodrapy z přelomu 19. a 20. století, tak to tak uvidíte. Leverhouse udělal první takovou určitou výjimku, protože využil části toho zákona, který říkal, že pokud pokryjete menší plochu než 25% území, tak to dělat nemusíte. Takže na 25% vytáhli nahoru prostě tuhletu desku a dole v přízemí je jiná funkce, je tam atrium, na to se ještě podíváme třeba ze Street View, s krásnou střešní terasou, se sochařskou zahradou, s krásnýma uměleckýma dílama. A když se na té ulici na Park Avenue ocitnete, tak vstupte dovnitř, projdete pod sloupama a ocitnete se v tomhletom krásném atriu. A když se podíváme na Seagram, tak ten udělal v podstatě to tež, že jo? Akorát, že ustoupil dozadu, před sebou nechal velký prostranství, takže asi teď už by byl čas se podívat z ulice. A to je takzvaně soukromně vlastněný veřejný prostor. A tehdy vlastně velká výjimka, dneska relativně běžný standard, to znamená na pozemku investora za jeho peníze vzniká lokalita, která je přístupná každému s dvěma bazénama. Mimochodem Mies van der Rohe, autor kromě Willy Tugendhat ze stejné doby barcelonského pavilonu, jestli si ho dokážete vybavit. Barcelonský pavilon, 8 sloupů, pár zdí, zvýšený pódium, 2 bazény. Jo. A říká se, že ve 20. století v podstatě architekti přišli jenom s třema klíčovými způsobama, jak se vztahovat k terénu. První je Frank Lloyd Wright a je to plynulý propojení domu a terénu. To znamená, otvíráte dveře z obýváku a plynule přicházíte na zahradu bez jakýhokoliv výškového rozdílu, jenom z parket jste se ocitli na trávě.
Druhý je Le Corbusier, který to staví na sloupech, na pilotech, to znamená na zemi takzvaně není nic, potom jsou sloupy, potom začíná ten dům až v druhém patře a dá se říct, že tam vzniká nová hladina, nový terén, nová úroveň, něco, co nemá se zemí nic společného. A Mies je přesně uprostřed. Mies je divadelní pódium, lehce zvýšený nad terén po pár stupních. Kdo navštívil Farnsworth House, tak ví, o čem je řeč. A najednou vlastně z téhleté pozice, z jiné situace, z jiného pohledu, zažíváte jiné věci a vlastně jste oddělení od toho terénu, ale přitom o něm máte přehled. A tady to takhle postupně klesá. Mimochodem, po bocích byly dvě legendární restaurace. Dneska už jsou tam jiné restaurace, které navrhoval Mies a především Philip Johnson. A dneska se jmenují Grill, Pool, Lobster a bar nebo tak a můžete je navštívit, jsou částečně poničený, i když jsou, byly samozřejmě veřejně chráněný a jejich věci z interiéru byly rozprodaný v aukci za spoustu kritiky a tak dále a tak dále. A co byste ale měli vědět vlastně o tom domě, je, že logicky podle názvu poznáte, že původně to bylo dělané pro společnost, která se proslavila výrobou lihovin. Ale daleko důležitější bylo, že v podstatě iniciátorkou toho objektu byla tehdy 23-letá, 24-letá Phyllis Lambert, stále dneska žijící kanadská legenda v oblasti architektury, kunsthistorie, propagace architektury, zakladatelka kanadského centra, který se zabývá architekturou. Tak ona přesvědčila tehdy svýho tátu, což byl generální ředitel Seagramu, ať najme Miese van der Roheho a dá mu neomezený rozpočet. A výsledkem je tenhle dům, svýho času nejdražší mrakodrap světa. A mimochodem, protože má fasádu, na které je 1500 tun bronzu, to jsou bronzový íčka, který oddělují ty jednotlivé okna. A Mies, jo, tohle mě baví, protože Mies byl naprosto posedlej některýma věcma. A jedno z nich bylo to, že on povolil do toho domu žaluzie, který se mohly pouze buď vytáhnout, zatáhnout, anebo vytáhnout do půlky. Ale nic jiného. Protože jako úplně nesnášel, kdyby to bylo jinak. Tak má to dneska jiný majitel. A vy, když se tam ocitnete, tak vstupte do lobby. To platí pro naprostou většinu amerických mrakodrapů. Dokud nejdete k výtahu a nejdete přes tu kontrolu, která je častokrát reprezentovaná turnikety u výtahu, tak jste prostě v prostoru, kam můžete vstoupit. Můžete přijít za tím člověkem, co tam jako sedí jako ostraha a říct mu dobrý den. Jsme se jenom přišli pojat do lobby, on si vás jako zapamatuje, řekne v pořádku. A když budete odcházet, tak na něho mávnete a prostě je to všechno v pohodě. A můžete se podívat jako na fantastický prostor ze skvělých materiálů, ze skvělýma detailama, s důležitýma uměleckýma dílama a uvidíte prostě jako evropský standard v americkém pojetí. A dneska vám to může připadat takový jako lehce normální, jako no a co, ale on je to druhý newyorský mrakodrap se zavěšenou skleněnou fasádou. První je Spojený národy, United Nations, jako jenom prostě jako a Leverhouse, prostě hnedka jenom o pár metrů vedle. Znamená vnitřní konstrukce, nosná fasáda, nenosná, zavěšená, prostě tehdy absolutní novinka, dneska absolutní standard. A kdyby vás to zajímalo detailněji, tak vám doporučuji do Google dát si Mies Corner Solution a najdete blog, který se výkresově detailně věnuje tomu, jakým způsobem Mies van der Rohe řeší rohy u svých mrakodrapů. A je to fantastický, protože to není žádná sranda. Jako jakmile tady ty íčka dorazí do rohu, tak co tam? A když už jsme u toho odbočování, to jsem vám jenom chtěl ukázat, jak takový moje odbočování může vypadat. A tady je vstup do té jedné restaurace, takže to je Lobster Club. Mimochodem nádherný závěsy z fetísků, který se chvějou, protože do nich jde klimatizace. A jako opravdu fantastický. Tak jeden z nejslavnějších a nejzajímavějších architektonicko-inženýrských příběhů se odehrává jenom o ulici vedle, a to je tady. A to je věc, co? A to je mrakodrap z konce 70. let, z roku 1978, takzvaný City Group mrakodrap tehdy. A to byla lokalita, na který tady sídlil malej luteránský kostel,
A oni dostali povolení, respektive jim byl prodán ten pozemek s podmínkou, že tam ten kostel zůstane, respektive oni souhlasili s tím, že ten kostel může být nahrazen novostavbou, což se taky stalo, ale přesně v místě toho původního kostela. A to vyústilo v poměrně zajímavý konstrukční řešení toho parteru. Jo? A tím ovšem zajímavost toho příběhu nekončí. Zkuste se na to podívat. Tak normálně byste si řekli, že ty sloupy budou v těch koncích, tak ne, oni jsou uprostřed, jako každý, aby ty rohy zůstaly volný, tak aby ta konzola mohla jít na ten kostel, protože ještě v těch podmínkách bylo, žádná konstrukce a žádný sloup nesmí projít jako tím novým kostelem. Jo? Jako to je prostě nedotknutelný. Tak architekt Stubbins a především inženýr Le Messurier přišli s takovýmhle, prostě dá se říct, poměrně jako revolučním řešením. No ale co se nestalo? O asi pár let později měl autor toho inženýrského řešení přednášku. A já teďka nevím, jestli na Columbii nebo na Yaleu, ale to zjistíte, myslím, že to bylo na Columbii. A přednášel jako o tomhletom návrhu a o tomhletom řešení. A v průběhu té přednášky se ho dvojice studentů začala podrobněji vyptávat na to řešení. A ten jeden mu říkal, jakým způsobem je to zabezpečený a jak to odolává proti větrům. A on mu říká, ano, to je vyřešený, to je udělaný takhle, prostě v New Yorku, jako to byl skvělý inženýr, který to navrhoval. V New Yorku existuje zákon, který říká, že musíte všechno přesně spočítat, tak, jak je to všechno pravouhlý, na větry, které jsou přesně sever, jih, východ, západ, protože to jsou že, ty, které, když vám narazí do té plné fasády, tak ten mají, jak buď ten vítr, nebo to sání na druhé straně, mají možnost vytvořit největší škodu, takže vy to musíte na to prověřit a musíte to na to naddimenzovat ještě s nějakou rezervou a když to všechno uděláte, tak by to mělo být v pořádku, protože jakýkoliv jiný vítr by měl být slabší. Že jo? Včetně toho, který jde pod úhlem 45 stupňů. A ten student říkal, no jo, ale asi ne v situaci, kdy tam nemáte sloupy, že jo. Říkal, a máte to spočítaný jako na ten vítr pod tím úhlem, jako pod těch jako 45 stupňů. Tak on to jak zamluvil tehdy, přišel domů a okamžitě se pustil do počítání. Zjistil, že ne. Zjistil, že tahle varianta nebyla uvažována, a že tahle varianta, která standardně má prostě vytvořit namáhání, který je čtvrtinový, je v tomhle případě o 60% vyšší. Z hlediska větrů, který na Manhattanu vanou v tomhletom směru, pravděpodobnost, že takovýhle vítr se objeví a ten mrakodrap spadne, by mohla nastat jednou za 16 let. To není tak moc, co? Tak jako poměrně spocený, jako myslím, přišel zpátky do kanceláře, informoval svých nejbližší partnery, včetně tehdejšího architekta, a začali prozkoumávat to řešení detailněji. Zjistil, že jeho kancelář souhlasila s tím, že jednotlivý spoje ocelový vevnitř byly místo svary nahrazeny šrouby, protože to bylo levnější, aniž by mu to kdokoliv se obtěžoval říct, a ta kancelář to podepsala, což znamená, že ta únosnost toho je ještě daleko nižší, než on očekával. V tu chvíli, aby jako opravdu jako se blížilo na New York nějaký jako opravdu tornádo nebo hurikán, a oni, aniž by informovali kohokoliv, aniž by informovali veřejnost, aniž by informovali zaměstnance toho objektu, tak v dramatickém jako spádu časovým začali přivazovat jednotlivý svary na všechny jednotlivý spoje, aby ten dům posílili dřív, než ho zasáhne tenhle ten vítr a ten dům spadne. A zázrakem tehdy ten vítr, který mířil jako tímhletím směrem, se tomu vyhnul jako třeba dva dny před tím jako a zamířil někde na sever. A všechno to, co vám vyprávím teď, se zveřejnilo poprvé v roce 1995 o více než 20 let poté, co se to stalo. Můžete si to najít, jako, můžete si to progooglovat, najít si to na Wikipedii, jsou tomu věnované jednotlivé pořady, které se věnují speciálně tomu. Dneska se to učí na etice, na inženýringu a na architektuře, protože celá řada kritiků říkali, že pochybili asi ve všech šesti důležitých kategoriích, neinformovali veřejnost, neinformovali lidi, jo, neinformovali a všechny inženýry, který by se z toho mohli za těch 20 let poučit, jo, kdyby prostě a tak dál, a tak dál. Ten dům nespadl, stojí,
ten člověk prostě úspěšně působil dál a tak dál a tak dál. Ale já, když jsem se pod tím domem ocitnul a tenhle příběh jsem ještě neznal, tak už tehdy jsem si říkal, olala. A když jsem si to pak začal zjišťovat jako dál a zjistil jsem tohle, tak mě teda jako docela jako hrůza polila. Jo. A tak jsem vám vlastně jenom chtěl říct, že jako dlouhodobě mě fascinuje, že spousta z nás tak jako prochází jako kolem různých domů a tak dále, jako nedívá se moc jako nahoru. A jako já musím říct, že třeba klid většiny z vás bych chtěl mít. Jo. A já ho teda fakt jako na mnoha místech nemám. Jo. Tak. Jo. A tak to jsme jenom odešli od Seagramu, tady malý kousíček. A Seagram je skvělej. A jako určitě stojí prostě za pozornost. Tak, blížíme se ke konci tady povinné jízdy. Jo. Tak jsem říkal, že tohle je můj dům číslo 1 v New Yorku. A opravdu je. A je to dům, který se jmenuje Ford Foundation. A já vám ho asi zase ukážu spíš prvně z toho nadhledu. Že jo? A když mi to zase bude chvilku trvat, než ho najdu, ale to bude... Musíme najít United Nations. Ty budou tady dole, že jo? Takže Ford Foundation je tenhle ten dům. Je to dům od dvojice, od architekta a od inženýra Roach Denkelow, Kevin Roach a John Denkelow. Kevin Roach je původem irský architekt, který zemřel loni ve svých 97 letech a do Ameriky odešel z Irska a v Americe studoval u Mise van der Roheho, takže propojení se Seagramem není tak daleko. A následně byl jedním z důležitých partnerů v kanceláři Eero Saarinena. A když Eero Saarinen předčasně v 51 letech zemřel, tak se stal ředitelem této kanceláře a ta se během 3 let přejmenovala z Eero Saarinen Associates na Roach & Denkelow. A Kevin Roach je mimochodem držitelem Pritzkerovy ceny, jedný z nejdůležitějších cen za architekturu v 80. letech, v roce 1982 tuším. A tenhle ten dům je dům z konce 60. let, z roku 1968, tuším, dokončený. A slovy jeho autora mohl být klidně 2,5x větší. Jako prostě ta možnost tam byla postavit takovýhle dům, ale on se s investory dohodnul na této velikosti. A investorem byla Fordova nadace, to není žádná zhoda názvu, takže tu založili otec a syn zakladatele Ford Motor Company. A ta nadace ale je dneska od Fordu oddělená a slouží celý řadě věcí, celý řadě podpor jako po celém světě. Je to jedna z největších nadací na světě, že vás bude zajímat, určitě si to prozkoumejte. A já ten dům miluju z toho důvodu, že neznám tolik příkladů vlastně spojení obsahu a formy, kde by vám někdo dokázal, že jako velkorysost má prostě v DNA a že se zabývají v podstatě rozdělováním peněz pro jiný lidi a pro podporu jejich práce, protože ten dům je sice takováhle kamenná, skleněná škatule, jako pro některý z vás možná nezajímavá, pro některý z vás zajímavější. Ale vy, když vstoupíte dovnitř, takhle to jsou, tam to má 2 vstupy ze 2 různých ulic, a když vstoupíte dovnitř, tak se ocitnete v tomhletom prostředí. A to je v podstatě největší atrium, zahrada, botanická zahrada, dokonale opečovávaná, zdarma přístupná kdykoliv, komukoliv. A ten dům je jenom takový malinký elko, který obíhá tu zahradu. Ten dům má prostě malý kanceláře, které jsou orientovaný buď do té zahrady, anebo do ulice, a to je všechno. V podstatě jenom do té, jako protože do ulice to je úplný minimum oken. A vy jste vevnitř jako v tomhletom místě, a teď si řekněme, na Manhattanu, na hustým Manhattanu, který v podstatě vzniknul jako absolutní kolonializace přírody, která s výjimkou Central Parku v podstatě nic přírodního nenabízí, a jak roste nahoru a zahušťuje se, tak jako
příroda je tam vzácnější a vzácnější. A najednou v 60. letech přichází tato nadace a souhlasí s tím, že naprostou většinu toho svého objektu věnuje tomuhle tomu účelu. A že to bude nádherný. Jo. A ten dům byl posledních několik let zavřený pro rekonstrukci, tuším od roku 2015 do roku 2019. V roce 2019 se znovu otevřel a když budete mít možnost, zajděte se podívat. Já vám jenom ukážu možná pár svých záběrů. Že tady jsme se dívali na Seagram. To je jenom pár fotek ještě od Seagramu. Tady vidíte Lever House naproti a vidíte to, o čem jsme mluvili. To byl záběr z toho atria toho Lever House, jo? Jak jsem ho popisoval a neukázal jsem vám ho. A tady jsme u Fordovy nadace. Takže zvenku vlastně takovýhle jako plný masivní zdi, obložený těžkým kamenem, zase to vypadá jak naprosto nedobytná pevnost, že? To už jste si všimli, že mám tyhle ty věci docela rád, ale najednou opravdu se ocitnete uvnitř a jste v tomhletom krásném otevřeném prostoru. A tamhle je naproti fotka United Nations, Spojených národů, toho prvního mrakodrapu s tou zavěšenou fasádou. A já mám strašně rád tamhle ten záběr, kdy najednou ten dům v podstatě blokuje celou ulici a něco takového já jsem v životě nezažil. Jo. Kdy jdete ulicí a vlastně narazíte do toho domu a ten dům ho v podstatě vyplňuje. Je to strašně jako zvláštní zážitek. No. Ale dívíme se ještě jednou na tohleto. Je ušlechtilej, vysoký prostor s dokonalou konstrukcí práce s kamenem a s ocelí, ale ty stromy jsou tisíckrát důležitější. Jo. A ty architekti to dobře věděli. A prostě přesně tomu to navrhli. To znamená, jestli si někdo myslí, vždycky jako, já nevím, domy versus příroda, že to je nějaký protiklad, nebo tak, jakože ty architekti by zastavili každý centimetr čtvereční betonem a jsou to taky idioti, že neví, že stromy jsou krásný, tak ne. Jo, jo. Aspoň ne ty dobří. Tak a na závěr se jdeme podívat na jedinou realizaci, kterou já jsem osobně nenavštívil. A vlastně jsem si právě říkal, že bych vám ji chtěl ukázat tady, že se na ní taky s váma rád podívám. A je to památník. Zkusme se nejdřív možná zase podívat prvně na ten nadhled. Protože nejsme moc daleko. To tady. To je Rooseveltův ostrov. Je to ostrov, na který vede MHD a vede na něj lanovka, která je součástí MHD. A na jeho jižní špičce se relativně nedávno objevila tato věc. A tahleta věc je památník Franklinu Delano Rooseveltovi. Konkrétně jeho zcela konkrétní řeči z roku 1941 a autorem toho památníku je absolutní legenda Louis Kahn jako jeden z nejdůležitějších architektů 20. století, který je třeba autorem takzvaného Salkova institutu v Kalifornii, což je stavba, která na mě udělala úplně nezapomenutelný dojem. Já jsem nic takového v životě neviděl. A když jsem se tam ocitnul, tak jsem měl pocit, že to je práce nějaký mimozemský civilizace, jakože něco takového není možný. Jo? Salkův institut, když budete mít možnost, jenom si to trochu prozkoumejte, neskutečná věc. A Louis Kahn tragicky zemřel na záchodcích vlakového nádraží ve Filadelfii, kde ho objevili a 4 dny nevěděli, o koho se jedná, protože u sebe neměl žádný doklady. A jediný, co u sebe měl v kapse, byl projekt tady tohoto památníku. A to bylo v roce 1972 a o 40 let později ho zrealizovali. Takže 40 let po jeho smrti a vy se tam teda můžete vydat na návštěvu a zkusíme to teda ze Street View. A měli bychom jít asi... Čekejte. Měli bychom jít obráceně. Takže bychom měli začít tamhle na konci u ruiny nemocnice, kde se léčila žloutenka a dneska je to opravdu ruina. A když se tam ocitnete, tak se ocitnete před takovýmhle gigantickým schodištěm. Jo. A to schodiště vás zavede nahoru do toho trojúhelníkového parku, kde jsou po stranách lípy
a vy se vydáváte k tomu centrálnímu bodu. Mimochodem, Louis Kahn byl autorem úplně jako monumentálních řešení, monumentálních staveb, ať už v Bangladeši, v Dháce, nebo v Ahmedabadu v Indii, nebo prostě v Americe, ale nikdy nenavrhl a nerealizoval žádný monument. A tohle to je jediná výjimka, opravdu realizována 40 let po jeho smrti, zasvěcená Rooseveltovi. A vy se můžete ocitnout až úplně na konci. Louis Kahn je autorem slavné věty, čím cihla chce být, že se jí má architekt ptát. A on se vždycky zabýval rozdílem mezi sloupem a zdí. Takže tady vidíte zdi, které jsou nakrájené na malé vzdálenosti, takže jsou to v podstatě jednotlivé sloupy. A je to taková hra mezi přechodem ze zdí na sloup a vy si můžete k tomu přitisknout ucho a můžete poslouchat zvuk East River. A když se ocitnete až na úplném konci, tak zjistíte, že tam je taková snížená terasa, která je ovšem přístupná pouze po schodech, protože Louis Kahn to navrhoval v době, kdy neplatili žádný kódy pro bezbariérové přístupy. A dneska je kvůli tomu vedena celá řada sporů, že to takhle není možný. A tahle ta část terasy je znepřístupněná pro každýho, dokud se to nevyřeší. Takže dneska je tam natažená, je tam natažený takový zábor. A někdo to kritizoval, jako komentoval to větou, že ironii osudu, ani Franklin Delano Roosevelt by se do téhleté terasy podívat nemohl. A bohužel je to tak. Takže uvidíme, jakým způsobem dojde k tomu vyřešení, ale každopádně je to takovýhle místo, kam můžete přijít a můžete si přečíst tu důležitou řeč Franklina Delano a Roosevelta, kterou on se snažil přesvědčit Američany, aby vstoupili do druhé světové války několik měsíců předtím, než přišel útok na Pearl Harbor. A je to považovaný a můžete si to pustit celý na YouTube, když budete chtít. Jo. Takže tohleto místo je, myslím, hodně odlišný než zbytek New Yorku a opravdu tam můžete pozorovat městský panoráma takovýmhle způsobem. Tak, tím jsme absolvovali povinnou jízdu a jako já bych si třeba ze zábavy tady klidně takhle dál brouzdal a jako kdybyste chtěli, tak vám můžu vyprávět jako o různých dalších věcech. Jo. A taky nemusím. A taky teoreticky to vám můžu někomu půjčit a můžete si to vyzkoušet sami. A nebo minimálně, nevím, jestli jsme se takhle domluvili nebo nedomluvili, ale každopádně bych doporučil, abyste si to zkusili třeba někdy jindy. Já vám uvedu příklad, jak vypadá takový jako nepřipravený věci. Tohleto je práce dánský architektonický kanceláře BIG, neboli Bjarke Ingels Group. Je to práce Bjarkeho Ingelse a je to pokus o skloubení dvou typologií. Jedna se jmenuje mrakodrap a druhá se jmenuje blok. A on říkal, mrakodrap to jste vymysleli vy, jako Američani, a blok to jsme vymysleli my, jako Evropani. A tak já vám to dám dohromady. Jo? Takže je to normální blok, má standardní tloušťku, uprostřed má atrium a jeden ten roh je vysoký a je to mrakodrap. Tak, tak. Není špatný, ne? Tak. Támhle. Počkejte. Aha, jsme obsahli. Jeden z nejštíhlejších mrakodrapů světa. 432 Park Avenue od Rafaela Vignoliho, vynikajícího klavíristy a architekta. A údajně inspirovaný v podstatě už jako prvníma úvahama Adolfa Loose o Michalersplatz a o inspiraci kanálem a úplný jako minimalismus. Mrakodrap, který má poměr výšky k šířce 15:1, čtverec, čtvercový okna, úplně jako takováhle tenká jehla, jako dodneska asi nejvyšší rezidenční stavba světa. Přístupná část střechy, která je nejvyšší v New Yorku, protože i tenhle ten dům má terasu níž. A co mě třeba fascinuje tady na těch záběrech dlouhodobě, že najít v New Yorku střešní terasu, jako přístupnou střešní terasu, která je fakt jako příjemná, dobrá, to je skoro nemožný. A ten důvod je ten, že ta vzduchotechnika a výtahy musí mít nějaký strojovny a nejlevnější je to dát na střechu. Takže většina vypadá takhle. Což je docela děsivý. Tohle je od Philipa Johnsona, AT&T, taky skvělý mrakodrap. A tohle je od Skidmore, Owings & Merrill. Tady vidíte Central Park.
Když jsme se bavili o těch střešních terasách, tak slavná střešní terasa je na střeše Metropolitního muzea. To je legendární střešní terasa, tak abyste věděli, to je ona. To je tato, jo. A to je to Metropolitní muzeum. A to je šílený, jo. A mimochodem autoři rekonstrukce Roach Denkelow, autoři Ford Foundation. A tak dál, a tak dál. Jo. A Central Park, jako nikdy jsem to úplně neověřoval, ale když si někdo říkal, že cena nemovitostí, které se nacházejí v bezprostředním okraji Central Parku, je pravděpodobně vyšší, než když byste ho celý zastavili. Řekl bych, že na tom něco bude. Tady kousek je Hearst Tower, což je skvělá věc od Normana Fostera, Foster and Partners. A jako krásná novostavba, která vyrůstá ze starého baráku, z jeho původního lobby. Takže když vstoupíte dovnitř, tak můžete vidět ten starý i ten novej. Jako fascinující zážitek. To jsou věci teda v tom Jorku. Tak kancelář Bjarkeho Ingelse byla před několika lety najata na to, aby vytvořila takzvaný Big U, což je jako obrovský projekt protipovodňový ochrany New Yorku a v zásadě úpravy veškerého nábřeží do podoby jak té protipovodňové bariéry, tak zároveň veřejného prostoru, který slouží sportu a rekreaci. Já mám hrozně rád tyhle ty tři domy. Co myslíte, že to je? To je studentský bydlení. To je studentský bydlení New Yorkské univerzity a autorem je Iomming Pei, jako autor například Skleněné pyramidy v Louvru. Když jsem zmiňoval toho Louie Kahna, tak o něm existuje skvělý dokument, který se jmenuje My Architect, který natočil jeho syn, který ho neznal a který se snažil svého tátu poznat a dělal rozhovory s různýma lidma a udělal rozhovor s Iomming Peiem, jako prostě s legendárním skvělým architektem. A Iomming Pei mu říkal, tvůj táta byl jako fantastický architekt, to byl prostě jako jeden z nejlepších architektů na světě. Jako opravdová, jako celebrita. A ten syn na něho kouká a říká mu, jak to, můj táta ten prostě postavil asi 12 nebo 13 domů, jako vy jste přece jako úplná světová celebrita, jako legenda, jako člověk, který postavil neuvěřitelné věci a má asi 300 realizací. A Iomming Pei mu říkal, no jo, ale z těch mých 300 realizací jsou dobrý asi dvě, a z těch tátových 12 je dobrých asi 8. Takže jako já mu nesahám ani pokotníky. A ten syn na to úplně kouká, vůbec to nechápe. Vůbec nechápe, že architektura není o metrech krychlových, ale o něčem jiném. Takže. A takových příběhů asi dost. Jo. Tak, za 14 dní se budeme bavit o Tokiu, to bude mnohem méně zábavný, protože tam jsem nikdy nebyl. Ale nebudu na to sám a pozval jsem si někoho na pomoc, takže si myslím, že si nějak poradíme. A o New Yorku by se dalo mluvit ještě dlouho. Jestli můžete, zůstaňte, dejte si něco k jídlu, bavte se s jinýma lidma, ptejte se na cokoliv, podívejte se možná tady do knihovny na spoustu různých věcí. Spoustu věcí si můžete prohlídnout a nastudovat sami. A z tohohle projevu šíleného je nějaký záznam, takže kdybyste si ho náhodou pustit chtěli, tak můžete taky. A kdybyste si chtěli tady točit a zoomovat dřív, než vám to někdo vypne, tak určitě můžete taky. Díky.